Super, slyšíte mě všichni, že? Tak, i když se lidi furt schází, tak už se za chvilku nebudou mít kam sednout, tak já radši začnu. Já děkuji všem, kteří došli takhle hojným počtu, v takovým prvním krásným skoroletním dni, někteří dokonce z dálky, až z Brna, včetně mě. A na začátek se vám musím přiznat dvěma věcma. Tou první je, že překlad té knížky, když jsem velký fanoušek rakouské ekonomie, jako věřím všichni, kteří jsme tady sešli, mě trošičku donutila zamávat s mým vlastním přesvědčením, protože ať už se mi to líbí nebo ne, myslím, že v nějakých případech, jako je tenhle, ten multiplikační efekt fakt platí, protože bez toho, abych překládal po nocích tuhle knížku, tak bych se nedokopal ke koupi toho kávovaru a pravidelným nákupům té kávy, kterou tam teď drtím. Takže kdyby tady někdo náhodou radil na vládě a oni nevěděli, jak pomoct místním výrobcům kávy, tak myslím, že dotace překladu těch liberálních ekonomů není úplně špatný nápad. No a my teda bohužel, bohu dík, jsme dotovaní vládou nebyli, ale přece jenom jsme byli dotovaní nadací Atlas Network. Bez jejich štědré finanční podpory bychom to nevytiskli. Překládali jsme to, jak už jsem řekl, sami v potech, v potu, krvi a slzách a s šálkem kávy. Takže budeme moc rádi, když nás potom při přebrání knížky podpoříte jak finančně, tak tím, že nám zanecháte svůj kontakt, aby jsme s vámi mohli být v kontaktu ohledně dalších akcí, anebo aby jsme vás mohli jenom updateovat o podobných novinkách a třeba zase jednou za 9 let vydat nějakou pěknou knížku, jako je tahle. Kdo nám ještě v tomhle překladu nepochybně pomohl, je samotný Cantor Institute, který naštěstí nelpěl na takovým výmyslu, jako je to duševní vlastnictví, a mohli jsme si tady tuhle knížku v klidu těch posledních pár let překládat. No a konečně ta druhá podstatnější věc, na kterou jsem chtěl taky narazit, a už jsem na ní narazil, když nám ten překlad vlastně trval díl, než jsme plánovali, o 3 roky, tak se musím trošičku přiznat, že jsem možná i rád, že tomu tak bylo, ať už to byl záměr lidského jednání anebo lidského plánu, protože podle mě není právě lepší doba než dnes, kdyby tahle knížka měla být distribuovaná do rukou veřejnosti. Ty myšlenky, které tam jsou prezentované, jsou právě ty, které naráží na ty problémy dnešní doby, které nejvíc řešíme, ať už v Česku, anebo v celé Evropě. A je to jednak skvělý jako návod pro někoho, kdo tou rakouskou ekonomii nebo liberálním myšlením celkově políbený vůbec není, protože tam najde svoje nějaké odpovědi na otázky, které v hlavě měl, a vyvolá to otázky nový, který ho donutí dál hledat. Ale je to super i pro to, který už se v tom tématu nějak orientují, protože je to pro ně podle mě super osnova a taky pomůcka, jak to právě té veřejnosti dál komunikovat. No a když jsme u té komunikace liberálních myšlenek směrem k veřejnosti, tak já myslím, že je skvělý, že jako jednoho z řečníků, kterého jsme oslovili, který jsme moc rádi, že to přijal a vystoupí tady, je pan profesor Josef Šíma, který právě těchto knih o liberální myšlení, ekonomii a celkově napsal a přeložil sám 10. A myslím, že mnozí z nás děčí tomu, že tady teď jsme a o tomhle vůbec diskutujeme právě jemu. A proto bych mu chtěl přenechat slovo na otevírací řeč. Moc děkuji, děkuji za pozvání. Dobrý podvečer. Já mám s každou další knihou vždycky tu naději, že si to někdo přečte a ono se něco stane, že to něco změní, že to někomu vysvětlí to, co doposud mu zůstávalo skryto, a že to poznání následně nějak probublá do veřejných debat a trochu tady přibrzdí ten nárůst toho intervencionismu a polosocialismu, či co tady máme. A tuhle naději mám i s touhle knížkou a myslím, že opravdu není lepší čas než teď, kdy vychází, protože když teď sleduji, kdo se trošku jako staví na stranu, řekněme, klasického liberalismu nebo trošku jako rozumného přístupu k veřejným politikám, tak jsou to lidé jako bývalí guvernéři Národní banky, kteří najednou znějí jako liberálové, nebo bývalý premiér, nebo bývalý ministr financí. A já myslím, že to je špatně. Jako v principu je vlastně dobře, že to tito lidé říkají, ale že to nemá být jako konec té diskuse, že to má být jako možná nějaký hlas lidí, kteří byli součástí té státní mašinérie, ať už v pozici výkonné nebo v pozici nějaké zákonodárné, ale že tady musí být větší a větší
část veřejnosti, která nebude jen tak jako liberálně glosovat, ale která pochopí, která se naučí, které se pootevřou skrze tu knihu dveře a oni pak budou postupovat dále. A ty myšlenky rakouské školy, které se ukázaly jako trvalé a stále platné, takže se ti lidé s nimi budou postupně seznamovat. A já bych rád zmínil pár věcí, které myslím, že jsou důležité. Že sice my se tady můžeme potkávat jako příznivci, řekněme, liberalismu a mít k těm problémům veřejných politik takový jako ideologický přístup. A myslím, že to je dobře. Lidé jako jsou často nastartováni třeba tím, že jsou nespokojeni s tím, že stát je nutí něco dělat, co oni sami nechtějí. A že ta rakouská škola nám pomůže vysvětlit někdy zamýšlené a někdy i nezamýšlené důsledky těch veřejných politik, ale že ta rakouská škola je něco víc, že ona není ideologický směr, ona je jako vědeckým, široce společenským přístupem ke společenským problémům. A že bychom měli být opatrní, abychom se jí jako nezaklínali úplně vždycky, když kritizujeme vládu. Protože ne, on každý liberál nemusí být nutně příznivec rakouské školy a ne každý příznivec rakouské školy je liberálem nebo libertariánem. Ta rakouská škola mezi sebou měla interní spory o to, jak třeba přistupovat k různým politikám. Máme lidi, kteří jsou radikálně pro decentralizaci a máme lidi, jako byl Mises i Hayek, kteří hovořili o významu vytvoření nějaké nadnárodní instituce pro udržení liberálního řádu a máme lidi, kteří jsou pro free banking a lidi, kteří chtějí svázat jinak nějakými pravidly působení centrální banky a já myslím, že v tomhle ta rakouská škola je úžasná, že je to prostě analytický nástroj a my bychom ji měli kultivovat na půdách akademických a vedle toho ji využívat tam, kde se ukáže, že je to vlastně velmi schůdný a užitečný nástroj pro nějakou obecnou osvětu. A že právě to soužití těch dvou světů, nějaké to think tankové využívání toho jako liberálního náboje, který ta škola má, a testování hranic, jak daleko může jít, a tam se dotýkáme otázek ohledně jako anarchokapitalismu a soukromého poskytování úplně všeho, po rozvíjení této školy a ukazování, jak může být aplikována na nové situace v tom jako striktně vědeckém přístupu, že to je, myslím, velké aktivum, které ostatní školy nemají. Že já úplně neznám, jako, nebo nevidím něco analogického u jiných myšlenkových směrů, kdyby zkrátka skrze popularizační knihy, jako je třeba tady Horvicův úvod do rakouské ekonomie, nebo všech těch knih, které jsme v minulosti překládali a nebo sepisovali, že dokážeme nadchnout lidi se zájmem o společnost a následně část z nich jako postupuje, udělá ten krok do toho akademičná a třeba tam zůstane a někteří jiní zůstanou řekněme v nějakých veřejných debatách jako novináři nebo klidně mohou být jako podnikatelé a následně se pak zase potkávají u příležitosti událostí, jako je třeba tato, a ukazují, jak každý z nich v tom svém působišti ty myšlenky rakouské školy uplatňuje. Takže já bych rád, aby to tak bylo i nadále, abychom se tady potkávali ti, kteří jsou nadšenci a ti, kteří se snaží tu rakouskou školu nějak posouvat dále, aby to byl žijící a živoucí směr myšlenkový, ekonomický, ale abychom zároveň trošku byli opatrní při identifikování toho, které disciplíně se zrovna věnujeme, protože my můžeme na jedné straně vidět jako lidi, kteří tu rakouskou školu berou vážně a hezky jako analyticky a vědecky, ale pak máme zároveň lidi, kteří jsou jako podivíni, kteří jsou konspirační teoretici a taky se zaklínají tou rakouskou školou a my nesmíme jenom dopustit to,
aby si obecně veřejnost myslela, že jako ti Rakušané jsou nějací ti podivíni, protože oni tam samozřejmě takový budou, ale vedle nich bude ta masa těch normálních a pak bude masa těch elitních akademiků a oni společně tu rakouskou školu posunou dál. A jak kdysi říkával Václav Klaus, když rakouská škola umřela v Rakousku, tak my ho tady v České republice zachráníme. S úvody do rakouské ekonomie jako tento, to bude hodně jednodušší. Takže knize zdar a těším se na hezký večer a příjemnou diskusi. Děkuju. Tak já děkuju panu profesorovi za skvělý příspěvek a když jsme u rakouské školy a ekonomie obecně, tak jedním z těch hlavních incentivů k tomu, aby jsme to vůbec přeložili, bylo, že jsme chtěli veřejnost trošičku ekonomicky vzdělávat. A proto bych právě zavolal teď na zařečnický pultík Pavla Potužáka, který dlouhodobě učí na Vysoké škole ekonomické a mimo to také působí institut ekonomického vzdělávání. Takže já věřím, že Pavel nám řekne, jak to rakouská škola a to ekonomické vzdělání jde dohromady. Děkuji vám moc krát za pozvání, slyšíte mě. Já jsem ještě před 30 hodinou učil na VŠE, tak jsem sem trošku běžel. Přičemž dneska jsem vyučoval ISL model. Zítra vyučuju dynamický nový Keynesovský model se Zero Lower Bound a Equity Premium Puzzle. Takže možná budu muset takhle cvaknout jako schizofrenik z jedné ekonomické školy do druhé, ale ne tak docela. Pak jsem si říkal, co bych vám tady mohl říct zajímavého. Jestli mám být substitutem nebo komplementem k této knize v těch 10 minutách, co mám k dispozici. A koukal jsem se do té knihy velice rychle na kapitolu Kapitál a podíval jsem se, koho Horvic cituje. Trošku jsem se zamračil, že necituje Ben Baverka ani jednou. Tak jsem se rozhodl, že vám něco řeknu o Ben Baverkovi. Co říkáte? To zná, budu komplementem. Skoro bych řekl dokonalý komplementem. Jo? Takže pojďme se podívat na teorii úroku Eugena von Ben Baverka, který se narodil v Brně, pokud se nepletu, a jeho teorii úroku. Tak jaká je podstata úroku? Proč o tom vlastně mluvím? Mě strašně zlobí, co slýchám v televizi, co čtu na Twitteru a i od takzvaných liberálních ekonomů. Mě to tak strašně zlobí, že prostě tu teorii úroku tady musím o něco říct. Jo? Dovolíte mi to? Tak jo. Tak a fakt vám řeknu, co mě strašně zlobí. Tak, co je úrok? Úrok podle Ben Baverka a rakouské školy obecně nějakým projevem rozdílu v hodnocení lidí mezi současnými a budoucími statky. Je to důsledek mezičasové směny, intertemporální směny statků. A Ben Baverk, když psal tu svoji knihu, tak v prvních 500 stranách kritizoval teorie svých předchůdců. V 500 stranách. A jednou z nich byla takzvaná abstinenční teorie. A on se snažil ukázat, že úrok není nějakou odměnou za čekání, za nějakou bolest, kdy abstinujete od spotřeby. A v dalších 500 stranách a samozřejmě velice kritizoval Marxe, jo, že úrok není nějakým projevem vykořisťování dělníků ze strany kapitalistů. A v dalších 500 stranách se snažil vytvořit svoji vlastní pozitivní teorii úroku. A v podstatě, když se na to podíváte, tak on tu teorii úroku vystavil na svých předchůdcích. Takže on je nejdřív strašně skritizoval a pak vytvořil takovou eklektickou teorii, která v sobě má všechny ty svoje předchůdce. To je celkem typické v ekonomii a možná ve vědě obecně. A z těch tisíce stran je důležitá v podstatě tato věta. Jo. Present goods are as a rule worth more than future goods of like kind and number. This proposition is the kernel and center of the interest theory which I have to present. To znamená, on rozlišuje současné a budoucí statky a tvrdí, že současné statky jsou z principu hodnoceny více než, nebo více než statky budoucí. Tak. A teďka úrok, když se řekne úrok, tak většinou máme takový účetní pohled, že úrok je nějaký náklad za něco. Jo? A ten Ben Baverk ukazuje, že je to cena, která prostupuje celou ekonomikou, že je mnohem důležitější, než si na první pohled myslíme, a že je mnohem možná důležitější, než nás učí standardní ekonomie. Takže samozřejmě úrok nacházíme v půjčkách a výpůjčkách. Jednoduchý příklad, v bance uložím 10 000 korun, za ruk si můžu vybrat z banky 10 500. Jo, a to je ta mezičasová směna mezi 10 000 dnes a 10 500 v budoucnu. Pak tvrdíme, že úrok je 500 a úroková sazba je 5%. A ten Ben Baverk zdůrazňuje,
že jak dělíme tu jistinu a úrok, tak je to pouze naše konvence, že klíčové je ta současná směna 10 000 za 10 500 v budoucnu. Současné statky za budoucí statky, současné peníze za budoucí peníze. Tak, ale úrok není pouze to, co vidíme v bance. Úrok je, vidíme ho jako kupon z dluhopisů, dividenda z akcí, a to je tohle pro mě nejdůležitější, o čem chci mluvit, co mě trápí nejvíc. Úrok v podstatě je forma, která je i pronájmem z bytu a nemovitost a domů. Jo? A strašně často dneska slýchám takzvaný pasivní příjem. Jo? Tak bych se chtěl minutu zastavit. Pasivní příjem. To znamená, já doma sedím a plynou mi peníze za nic. Jo? Jako kdybych nic nedělal. Mám aktivní příjem, pracuji a pasivní příjem, sedím doma a jsem ten rentiér. Jo? Tak z pohledu ekonomie, dle mého názoru, nic jako pasivní příjem neexistuje. Nic jako pasivní příjem neexistuje. To, co vidíme, nájemné z bytu a domů, je v podstatě intertemporální směna. Když si koupím byt tady třeba za 10 milionů korun, tak co dělám? Já se vzdávám současných statků. Já se vzdávám nějakých milionů lahvových piv v tuhle chvíli. Za co? Za tok nájmu v budoucnosti. Jo? To znamená za tok peněz a tím pádem piv v budoucnosti. Je to intertemporální směna. Dnes jsem se vzdal nějakých současných statků a získám za to budoucí statky. Jo? Není to žádný pasivní příjem, je to intertemporální směna. Samozřejmě někdo ten byt mohl zdědit, no tak to znamená, že těch současných statků se vzdal nějaký můj předek. Jo? A on to asi dělal proto, aby on měl nějaký tok příjmu v budoucnosti, a dělal to nejspíš proto, aby jeho potomci měli nějaký tok příjmu v budoucnosti. Jo? To znamená, ta mezičasová směna může být dokonce mezigenerační. Ale není to žádný pasivní příjem. Jo? Ten pasivní příjem mi trošku i indikuje nějakou antikapitalistickou mentalitu. Jo? Je tady nějaká třída, která žije z ostatních, jo? Která bere nějaký nájem za nic. Jo? Ale z pohledu té ekonomie, zejména rakouské školy, je to mezičasová směna mezi současnými a budoucími statky. Pak samozřejmě je to, může to nějaký hrozí mezi částkou na směnce a vypůjčenou částkou. A tedy. Tak, kde úrok nacházíme? Obecně je to jakýkoliv výnos z kapitálu. V ekonomické teorii je to důchod pro výrobní faktor kapitál. A pak. Dále mě trápí následující věc. Obrovsky se zatemňuje rozdíl mezi ziskem a úrokem. Jo? A i v tom běžném jazyce to zatemňujeme. Jaký je rozdíl mezi ziskem a úrokem? Takže primárně úrok je rozdíl v tom ocenění mezi současnými a budoucími statky. A neříkáme mi náhodou, že podnikatel má z kapitálu zisk? A zde opět najdeme velkou inspiraci v rakouských ekonomech, ale možná počátek té teorie nacházíme u Knighta a dále to bylo rozpracováno Kirchnerem a tak dále. Tak, zisk se primárně vyskytuje ve světě nejistoty. Jo? Zisk je příjem pro podnikatele, který našel mezeru na trhu, měl oči otevřené a uši nastražené. Zde si vypůjčuju překlad pana profesora Šímy, je to tak, z kapitoly Rakouská škola Izrael Kirchner, dějiny ekonomického myšlení. Tam myslím, že jste to takhle krásně přiložil. A pak jste přeložili, jak fungují trhy. Jo, to znamená, je to nějaká odměna za nalezení mezery na trhu. Pokud neexistuje nejistota, tak dříve nebo později by měl být zisk konkurenčním tlakem eliminován. Někdy nacházíme zisk nedokonalé konkurenci jako monopolní zisk, ale zase dříve nebo později by ten faktor, který vede k tomu monopolu, měl být ten ekonomický zisk imputován do ceny toho výrobního faktoru, který tento monopolní zisk generuje, a ten zisk by měl vymizet. Jo, dříve nebo později by měl vymizet tím, že se imputuje například do ceny vzácného dolu, nějakého litiového kopce, jo, a nakonec nezbyde žádný zisk ekonomický z toho litiového kopce, protože zdraží. Tak, proč tedy vzniká úrok? Ještě jednou opakuji, dle Ben Baverka, úrok vzniká jako rozdíl v ocenění mezi současnými a budoucími statky, abychom byli přesnější. Lidé si cení současných statků více než budoucích, abychom byli úplně přesní. Abych se zdal jedné jednotky současného statku, vyžaduji více než jednotku budoucího statku. Jo? Můžeme říct, aby se lidé vzdali současných statků, za budoucí statky požadují úrok. Jo? A tento rozdíl v ocenění zpravidla nikdy není eliminován konkurenčním bojem. Jo? A Ben Baverk se ptal, proč existuje to, ten rozdíl v ocenění vždy a i ve světě jistoty. Jo? I kdybychom odstranili veškerou nejistotu, tak existuje tento rozdíl v ocenění mezi současnými a budoucími statky. Nebo může existovat. Tak. A Ben Baverk představil tři hlavní důvody, proč by mohl existovat úrok. Proč by měl být hodnoceny současné statky více než budoucí statky. Tak on poprvé tvrdí, že
lidé v čase zpravidla bohatnou. Jo, že mají větší objem budoucích statků než současných statků. Ekonomiky v čase rostou, co vidím posledních 250 let zejména. Ve fázi svého životního cyklu většinou vám roste příjem, než teda odejdete do penze. Jo? To znamená, mezní užitek z toho současného statku, mezního, z toho posledního současného statku, je větší než mezní užitek z toho budoucího statku. Jo? Znamená, když mám někdo, protože v čase bohatnu, čekám, že budu miliardář za 20 let, když mi někdo nabídne dodatečný statek, jestli ho chci dnes nebo v budoucnu, tak ho radši budu chtít dnes, protože dnes jsem relativně chudší oproti budoucnosti. Samozřejmě toto nemusí platit vždy. My to můžeme otočit. Sám Ben Baverk má příklad v knize. Byl jste odsouzeni a čekáte, že půjdete do vězení. Vždycky to jsem to studentům říkal například u Davida Ráta. On už si to možná odseděl, tak já nevím, koho čeká teďka vězení, třeba Andrej Babiš, já fakt nevím. To je modelový příklad, reprezentativní agent. Vy víte, že půjdete do vězení za rok a teď jste strašně bohatý. Jo? Máte dneska desítky stejků a víte, že ve vězení nebudete mít žádné stejky, nebo jenom jeden stejk třeba na Štědrý den. No tak jste ochotni vyměnit 10 dnešních stejků za jeden stejk budoucí. Jinými slovy, jste ochotni akceptovat minus 90% úrokovou míru. Jo? To znamená, může se stát, že ten tok důchodu je opačný, že jste bohatší dneska a očekáváte schudnutí v budoucnosti. Pokud by toto platilo pro celou ekonomiku, tak v takové ekonomice bychom mohli mít negativní úrokovou míru. Jo? To znamená, ekonomika, která klesá, respektive ekonomika, kde lidé čekají, že schudnou v budoucnu, by teoreticky mohla mít a taky mívá negativní úrokovou míru. Což je něco, co Ben Baverk sám předpokládal, nebo předpovídal, je to něco, co Hayek sám uznával, je to něco, co Mises a Rothbard by v životě neuznali. Jo? Pak jsou tam obrovské spory v rakouské teorii, co je to úrok, zda může být pozitivní, negativní, co je to časová preference a tak dále. To je přesně to, o čem mluvil pan profesor Šíma, to znamená, není to monolita rakouská škola, v žádném případě. Často největší nepřátelé jsou ti nejbližší substituty. Jo, myslím jako vědečí nepřátelé v úzovkách. Ty největší hádky můžou být mezi nejbližšími substituty. Dále. Podle Ben Baverka existuje jakési podcenění budoucích potřeb a jsou to právě budoucí statky, které vám uspokojí budoucí potřeby. No proto je větší váha na ty současné statky. Toto se mimořádně nelíbilo Ben Baverkovu žáku Misesovi, který tvrdil, nemůžeme ty fenomény ekonomické vysvětlovat pomocí nějaké psychologie, musí tam být silnější důvod. A kdyby tady byla voda, abych vám ukázal, mám teďka docela velkou žízeň. Jo. A ten Mises zdůrazňoval, když máme nějakou potřebu, tak ten člověk ji preferuje uspokojit dříve spíše než později. Jo, to je podstata nějaké časové preference, no a tu potřebu mi spíš uspokojí ty současné statky, protože ji chci uspokojit dříve než později. Jo? Toto můžeme chápat nějakou čistou časovou preferenci. To znamená, mám-li nějakou potřebu danou, tak ji chci uspokojit dříve spíše než později. Další důvod, proč by mohlo existovat větší váha na současné statky. A ten poslední důvod. Tak a teďka jsem ochoten se jí zbavit pouze za 2 litry za hodinu. Rozumíte, jo? Takže demonstruji časovou preferenci. Tak. Třetí důvod je takový komplikovanější. Zde jsem napsal, současné statky jsou technicky superiorní nad budoucími statky, protože umožňují uvolnit dnešní výrobní faktory do ekologických metod, které jsou produktivnější a přinesou více ne budoucí statku. To je mimořádně nehezká věta, si teďka uvědomuju. Ale principem je to, když si představíte, že můžete mít dvě metody výroby, nějakou krátkou, která trvá relativně krátkou dobu a dlouhou, která trvá delší dobu, takzvanou oklikovou, tak Ben Baverk v principu tvrdil, že pomocí těch dlouhých metod jsme schopni vyrobit více. To znamená, když teďka nemám vůbec žádné ryby, jako ten Robinson, a potřebuju se najíst nutně, tak mi nic jiného nezbývá, než vzít tu svoji pracovní sílu dnešní a chytat ryby holýma rukama. Jo? To znamená, když nemám současné statky, musím svoje současné výrobní faktory alokovat na tu nejkratší možnou výrobní periodu, na tu nejkratší možnou produkci. Pokud bych náhodou měl ty současné ryby, ty současné statky, tak mi to umožní tu moji pracovní sílu vázat déle. A můžu si například postavit loď, uplést sítě a tak dále. Jo? To znamená, ty delší metody výroby podle Ben Baverka jsou produktivnější. A pokud teda vlastním dnešní ryby, tak mi to umožňuje výrobní faktory vázat ve výrobě déle. A to znamená v budoucnu mít více budoucích spotřebních statků. Tak, tady je můj oblíbený cider. Boomers v Evropě se jmenuje Magners a ten přesně vystihuje rakouskou teorii kapitálu a úroku. It's about time. Jo? On zraje v čase, tím jak zraje v čase, tak získává na té hodnotě. Jo? Tak, úrok je velice spojen s kapitálem,
co jsou to kapitálové statky, vždycky říkám studentům, nám je to úplně jedno, co jsou kapitálové statky. Měl jsem mnoho spolužáků a kamarádů, kteří šli na ČVUT a oni řekli, ty jako ekonom vůbec nic nevíš, třeba o té židli, na který sedíme. Vůbec netušíš, z čeho je vyrobena. Ty ji možná prodáš. On neví, že ekonom není jako podnikohospodář. Říká, já ho prodej, taky nic nevím. Vůbec nemám tušení, z čeho je. Jo, a nás to vůbec ale nezajímá v ekonomii, co jsou kapitálové statky. Absolutně nás to nezajímá, jakou mají formu. Jo, můžou mít takovou nebo makovou. Co se nás ekonomii zajímá, kapitálové statky jsou v podstatě pouze instrumentem ve výrobě a jsou to budoucí spotřební statky. Vůbec nás nezajímá materiální forma těch kapitálových statků. Jo, jsou budoucí spotřební statky a to, co nás zajímá, je ten rozdíl v ocení. To znamená, dnešní kapitálové statky jsou budoucí spotřební statky. Proto mají dnešní hodnotu nižší než pak ty spotřební statky, které vytvářejí. Jo? To znamená v nějaké stacionární ekonomice, kdy jsme vzali hodnotu současných spotřebních statků a současných kapitálových statků, je tam rozdíl a je to z toho důvodu, že kapitálové statky jsou budoucí spotřební statky. To je esence té teorie kapitálu. Tak a poslední. Nebyli bychom na workshopu, semináři rakouské školy, kdybychom si nerýpli do centrální vlády. Tak, ten úrok prostupuje celým cenovým systémem, je součástí každé mezičasové směny. Jo, možná ho v té standardní ekonomii trošku podceňujeme. Je to klíčová cena při intertemporální mezičasové koordinaci ve výrobě a ve spotřebě, nebo intertemporální koordinaci výrobců a spotřebitelů. A snahy o jeho regulaci ze strany krále, církve v minulosti, vlády nebo centrální banky mohou vést k významným poruchám mezičasové alokaci zdrojů. Ale vezměme si, pokud teda přijmeme tuto myšlenku, že ten úrok koordinuje trhy intertemporálně, mezičasově, poptávku, nabídku, jako klíčová cena. A máme ta instituci, což je centrální banka, která stanovuje tu úrokovou sazbu, tak v podstatě se snaží určit cenu té mezičasové alokace zdrojů a jaká je pravděpodobnost, že určí tu cenu správně. Jo, já nevím, jaký byl centrální plánovací úřad před rokem 89, kolik měl zaměstnanců a ten stanoval všechny ceny. Centrální banka má možná teďka víc zaměstnanců než ten centrální plánovací úřad a snaží se stanovat jednu cenu, ale je otázka, jestli z principu je schopna tu úrokovou sazbu, tu klíčovou intertemporální cenu stanovit. A vidíme neustále hádky, zvyšujte sazby, snižujte sazby a tak dále. Ale není to v principu chybná otázka. Z pohledu té ekonomie neměla by být úroková sazba endogenní, to znamená stanovena trhem. Tak, děkuji vám moc za pozornost. Tak, to byl Pavel Potužák, který vlastně během 10 minut stihl se mnou skoro všechno, co byste měli vědět o rakouské škole. A já poprosím našeho posledního samostatného řečníka a tím je Dominik Stroukal, který je asi momentálně jeden z největších popularizátorů myšlenek rakouské školy a liberálních myšlenek médií, autor několika ekonomicko-populárních knih a taky mimo jiné velký milovník vína. Se mě pořád utahujou. To je právě to, proto nesmíte mít studenty, protože si z vás pak utahujou. A oni to myslí dobře. Já jsem se teďka právě dozvěděl před pár desítkama minut, co zítra na nás vláda chystá. Takže jestli se budu potit, tak to není, že bych byl nervózní, ale je to děsně. Tak, uvidíme zítra. Já jsem dostal tu možnost napsat pár řádků k předmluvě, pak jsem zjistil, že ta knížka je tak krátká, že ta předmluva jí nafoukla o 10%. Ale rád jsem zazpomínal, protože jsem měl tu čest procestovat kus světa. Tady s Martinem Pánkem jsme procestovali kus světa a viděli spoustu lidí, včetně teda Steva Horvice. Já na to rád vzpomínám i z toho důvodu, že vlastně tehdy jsem tam potkal člověka, který mi dělal takový jako námluvy, že by se mnou byl. Pak jsem později zjistil, že jeho maminka je kongresmenka. A já jsem, protože jsem liberální člověk, tak jsem mu říkal, hele, klidně, akorát já jsem zrovna zadaný a on od té doby se ke mně pořád lísal. A vlastně dneska zpětně si říkám, že to byl asi jako nejlepší partie, kterou jsem kdy mohl mít. Maminka kongresmenka. Takže na to rád vzpomínám, a Steve Horvitz tam u toho byl a ono to není úplně tak mimo téma, protože to byl jeden z těch nejliberálnějších lidí, obzvláště tady v těch tématech, čím si naštvával spoustu lidí uvnitř své vlastní milované školy.
Já nechci číst předmluvu, protože si myslím, že ještě nejsem tak starý na to, aby jsem stál a četl text. Nicméně několik z těch věcí, které tam vevnitř jsou, by se mám rád zmínil. Já celý ten text jsem začal tím, že jsem řekl něco, co pak tady za mě řekl pan profesor, že za tu rakousko-kromskou školu se dneska schovává celá řada lidí, proudů, často i podivínů. A Steva Horvice to nebetyčně štvalo. A jestli něco uměl, tak nejlíp to bylo vidět v roce 2008, když vypukla ta velká recese, jak ji dneska říkáme, tak Steve Horvitz okamžitě, jako jeden z prvních, nenapsal text, který napsala celá řada rakušáků, kteří na to už čekali a často z nich mělo, část z nich měla i pravdu a předpovídali, že se něco stane a pak prostě říkali, podívejte se, já jsem vám to říkal, my jsme měli pravdu, vy jste lůzři, celá vaše teorie šla do háje. Tak Steve Horvitz udělal krok druhou stranou a napsal krásný text, který byl otevřeným dopisem svým přátelům na levici a řekl jim, teď si kladete otázky a já vám tady nabízím některé z odpovědí. A ne, já jsem to říkal, ale my jsme jako spoustu věcí taky nevěděli, vy taky ne, pojďte se zamyslet nad tím, jestli náhodou z tohohle chaosu by nemohlo vzniknout nějaký pochopení. Ne, že by se to úplně povedlo, ale bylo to hezký gesto a mnohem milejší než od spousty lidí, kteří na to vždycky čekali a pak si stoupili před ty banky a centrální banky a říkali, my jsme měli pravdu. Ostatně ono tam potom stávali lidi a existuje jedna taková krásná fotka někde v New York Times, kde tam stávali lidi, kteří stáli vedle sebe, jedni říkali, jako oni tam nepsali Mises, protože to není taková celebrita, ale říkali, jako my jsme měli pravdu, Marx was right, a lidi, co říkali, jako Minsky měl pravdu, všichni najednou, když to padalo, tak měli pravdu. A nicméně to Steve tehdy neudělal a říkal, pojďme si o tom povídat a pojďme hledat, jestli náhodou třeba před těmi x lety, jak to říkal Pavel, tady nebyl někdo, kdo by nám mohl dát nějakou hezkou teorii k tomu, co se děje. Steve Horvitz se zabýval otázkama, které nejsou úplně tak typickou rakouskou ekonomií, jako jste viděli u Ben Baverka, a zabýval se moderní rodinou, zabýval se diskriminací, zabýval se tématama, který byste v Misesovi nenašli. A to spoustu lidí taky trápilo. Protože pokud něco nenajdete v lidském jednání, tak to není pravda. A toho samozřejmě taky dostalo do spousty debat s lidmi, kteří prostě považovali ten lidský jednání jako Bibli a Misese jako Boha, což on vždycky měl Misese rád taky. Akorát tvrdil, a možná Martin si na to vzpomene společně s dalšími, s kterými se tam tehdy potkali kousek od New Yorku, na semináři Foundation for Economic Education, což bylo krásné setkání, kde byli lidi, kteří první věc, kterou nám řekli, bylo my všichni jsme anarchisti, ale teď si budeme povídat o rakouské ekonomii. A pak začali vyprávět o Misesovi v těch nejlepších superlativech. Ostatně přednášel tam Israel Kirchner, vlastně nečekali byste, že by o něm řekl někdo něco špatného. Ale tak nějak dělali úkrok stranou, říkali, pojďme nebýt Misesovci, pojďme být rakouští ekonomové, protože a ta teorie je zajímavá, kdykoliv to pojmenujete po jednom člověku, tak to dřív nebo později umře. Lepší je mít směr, který se prostě vyvíjí, protože nás čekají v budoucnosti věci, které jsme v minulosti nemohli čekat a na které prostě ty odpovědi v těch starých knížkách nenajdeme, jakkoliv je neznamená, že ty knížky jsou špatný. Kdykoliv se z nich můžeme stále učit, tak se potřebujeme posouvat dál a budovat celý ten směr. A to myslím, že se mu dařilo. A já jsem jednou ještě docela dlouho předtím, než Steve Horvitz odešel a zanechal po sobě spoustu svých fanoušků a studentů, tak jsem byl na jedné přednášce, kde jsem studentům chtěl ukazovat, co to ta rakouská ekonomická škola je a koho by si tak mohli přečíst nebo poslouchat nebo zalajkovat na sociálních sítích. Steve Horvitz byl mimochodem hodně aktivní na sociálních sítích a zapojil se do těch debat nejenom akademicky, což bylo moc hezký, ale i na těch sociálních sítích a i kulturně právě jako miloval kanadský Rush a hodně o nich mluvil. A když jsem nad tím přemýšlel, tak jsem chtěl udělat takový ty Venovy diagramy, znáte to, tři kruhy a ono se to někde potká. A teď jsem se tam zařazoval některé ty ekonomy rakouské školy a dal jsem si tam tři kategorie, které jsem si pomenoval, to bylo v angličtině, jestli už nepamatuju, to bylo něco jako skvělý učitel, skvělý akademik a v pohodě týpek. A jako v pohodě týpek to je poměrně jednoduchý bejt, ale ještě k tomu bejt jako dobrý akademik. A zároveň dobrý učitel, ti lidé, kteří po sobě zanechávají spoustu studentů, těch je docela dost. Ti, kteří k tomu ještě skvěle publikují a ti, kteří jsou ještě v pohodě týpek, s kterým zajdete na pivo, těch moc nebylo. Když jsem tehdy tam psal nějaký jména, tak jsem zapomněl na Pavla Potužáka, ale dnes bych ho tam dopsal. Nicméně byli tam Milton Friedman, napsal jsem tam Peeta Bethkeho, napsal jsem tam Steva Horvitze.
protože mi přišlo, že byl ten Friedman, už se nepokecáte na sítích, zatímco se Stevem Horovicem to bylo úplně v pohodě i dneska pro člověka z České republiky, a když se připojil vlastně na Facebook a mohl si s ním psát. A to o něčem vypovídá, že jsem si tehdy už, aniž bych věděl, že jednou budu mít tu šanci psát nějakou takovouhle předmluvu, jsem si tam Steva dal do této škatulky. Já jsem měl s Martinem tu šanci být pár dní jeho studentem a jenom na trošku a asi by bylo odvážný říkat, že jsem byl jeho student, když jsme se potkali jenom pár dní. Ale i těch pár dní bylo zajímavých a jsem vlastně strašně rád, že se tím studentem teď díky této knížce může stát kdokoliv z vás a hlavně kdokoliv mimo tuhle místnost, protože vy už tak trošku jste, to je mi úplně jasný. Díky za pozornost. Tak jo, já Dominika poprosím, aby tady trošku zůstal. Tohle byl poslední samostatný talk, ale ke konci ještě budeme mít panel se všema našima řečníkama, profesorem Šimou, panem Budužákem a Dominikem, který bude moderovat Honza Mušovský. A ještě než tady nachystají na ten panel, tak bych jenom chtěl vzpomenout, že knížky budou po tom, co skončí právě tenhle panel, vidějí tam u vchodu za dobrovolný příspěvek a budeme moc rádi, když se nám tam bude píšete na ten formulář o účastění, my jednak máme přehled o tom, kolik tady lidí bylo, jak se nám to podařilo naplnit a taky, jestli se tam chcete zeptat v kontaktu, tak budeme moc rádi, když tam dáte e-mailovou adresu. A mimo to, že se budou vydávat knížky, tak po tomhle panelu bude následovat i drobné občerstvení. A ještě předtím chtěl nám pustit samozřejmě knížku. Kvůli čemu tady zvanější jste. Tak já bych poprosil, aby tam dal čtyři Dominik, profesor Šíba a Pavel Potužák, aby jsme to mohli odstartovat s panelem. A budeme si teda mluvit zase o ekonomickém vzdělávání, když jsme rakouskou ekonomii a zpíváme, že se už pokryli. Jo, tak prý mluvíme takto. Tak já bych se, protože cílem tého vydání té knížky je především to ekonomické vzdělávání, nejenom představit lidem Steva Horvice, a protože jste všichni matadoři ekonomického vzdělávání, tak já bych začal tím, jaký je stav ekonomického vzdělávání u nás a ve světě, ať už mainstreamového nebo rakouského. Jsme na tom s ekonomickou gramotností dobře, nebo špatně, mohli bychom na tom být líp? To fakt tak... Už stačí jenom jde, no? Já myslím, že tohle je ta okliková výroba, jakože čím je to složitější, tím je to produktivnější. Tak já tím můžu nedržet. Tak stačí fakt jenom jde, nebo? Nestačí jenom jde, jo? Tak, to nějak zvládnem. Jsme na to čím dál tím líp. Jenom jako když si člověk uvědomí, kolik tady v místnosti lidí, který jsme potkali na letních školách, včetně tebe ostatně, který jsme dělali. A protože jsme ty letní školy začali dělat i právě kvůli tomu, že jsme jako s Martinem a s dalšími navštívili letní školy, který právě pořádali lidi jako Steve Horvitz, který to dělal, protože navštívil letní školy, který pořádali lidi před ním, tak to funguje. To není hypotéza, to je jako reálný fakt, který tady může člověk spočítat. A co se týče čísel nějakých gramotností, tak tam je to potom úplně jiná debata. Já nevím, jestli se budeme bavit o tom mainstreamovým, tak tam vidíme, že se to zlepšuje taky. Oni všichni pořád nadávají na mladý, že nic neví a nerozumějí tomu, ale není to úplně pravda, i z dat se ukazuje, že úplně ne. Pokud nejsou příliš namyšlení. Kombinace být mladý a myslím si, že všechno vím, ukazuje v těch statistikách, že ta potom investiční finanční gramotnost není úplně dobrá, ale když člověk je mladý a není úplně příliš sebevědomý, tak tu finanční a ekonomickou gramotnost má relativně slušnou. Takže není to tak špatný, jak to vypadá. A co se té rakouské ekonomické školy týče, tak já vždycky jsem rád poslouchal pana profesora, když vyprávěl, jak to vypadalo v době, kdy já jsem ještě nevěděl, že takový termín vůbec existuje, když to srovnáme s tím, že dneska tady křtíme takovou knížku, kolik nás tady je, o čem si povídáme, jak to úplně nesrovnatelný. Já mám teď tři mikrofony, mám ještě jeden v kapse na klopě. Stačí je, ale který? Ten na reproduktor.
A víte, 3 je lepší než 1 i 2. No, já jenom pár slov k té rakouské škole. Já se vždycky rád dívám na ty jako stará videa, nebo čtu jako stará vyjádření nebo články o tom, když psali ti osamocení velcí Rakušané o tom, jak jako nikde nikdo není, jak jsou jako jeden na někde univerzitě v New Yorku a Lachman v Jižní Africe a pak oslavovali, když se jako setkali v létě a chvilku pobyli spolu a už měli pocit, jako, že ta škola žije, protože se dva izolovaní akademici potkali. A to vlastně tak to vypadalo i v těch výstupech, jako v těch knihách, které vyšly a pak někdo napsal knihu na 10 let, to byl jako hlavní referenční bod pro vznik té školy. Já jsem osobně byl na nějakém výročí toho prvního setkání těch několika vlastně ani ne, no, možná desítek rakouských ekonomů v tom South Revoltonu. Já si myslím, že se účastnil setkání po 30 letech a oni tam byli ti lidé a vzpomínali na to, jaké to bylo v těch 70. letech, jak to bylo jakoby mimořádné. A my si dneska vůbec, když máme internet a sociální sítě, neumíme představit jako tu izolovanost těch lidí a jak oni jako tou školou žili, jak se snažili, aby nezemřela, jak jako pěstovali ty malé akademické komunity a měli ty své studenty a doktorandy, kteří se pak stávali profesory a ti měli své jako následovníky. A to myslím, že dnes vidíme, že jako ta situace je mnohem veselější, že máme jako lidi, kteří to nemají, tu rakouskou školu jako koníčka, takových je spoustu a to je hrozně dobře, ale pak máme lidi, kteří se tím opravdu jako živí a kteří jsou jako plnohodnotní akademici, tak jako byl třeba Steve Horvitz, nebo jako je Pete Betky, nebo jako jsou další a to je prostě hrozně důležitá změna oproti té minulosti, což vůbec nic nemění na tom, že rakouská škola není mainstream, že je potřeba jí dále kultivovat, aby nebyla jenom kapitolou v dějinách ekonomického myšlení, ale žije a je spoustu mladých, chytrých, nadšených lidí, kteří ji chtějí dál posouvat a to je strašně dobře. Jste mi stihli zodpovědět všechny otázky, které jsme napsané další. Ještě než ti posunu všechny mikrofony, tak děkuji taky Dominikovi, že zmínil letní školu, kterou děláme každý rok a na kterou se můžete pořád ještě přihlásit letos 27. až 31. srpna. A já bych se ještě rád trochu podržel toho institucionálního ekonomického vzdělávání, než se posuneme k tomu volnočasovému nebo méně institucionálnímu, protože to si myslím, že je jedno ze stížností, která se často objevuje v tom internetovo-rakušáckém prostředí. Ta kritika toho mainstreamového ekonomického vzdělání na vysokých školách, je to doopravdy s ní špatný, nebo je to internetový problém? Já jsem použil hrozně těžkou otázku, už ta první otázka. Opravdu mám mluvit na dva, jo? Byla těžká, protože já na to nemám data, jo? Co se týče ekonomického vzdělávání na vysokých školách, tak je problém, jak to měřit, jo? To znamená, jestli to má někdo data na počet studentů ekonomie v České republice a ve světě a jeho vývoj. Jo? Pokud můžu brát vysokou školu ekonomickou, tak samozřejmě víte, že ta je pod gigantickým negativním šokem, který má persistenci obrovskou. A R1 proces s koeficientem 1. To znamená, ten negativní šok nastal před mnoha lety a stále je persistentní. A vidím to prostě na počtu studentů, který se snižuje se zájmem o ekonomii. Počet studentů, kteří se zajímají o pokročilou ekonomii, se neustále snižuje. To znamená, já na fakultě učím pokročilou makroekonomii, protože je možný, že se stále zhoršují v čase. To je jako, ne to. Akumuluji lidský kapitál a míra depreciace je větší než teda ty hrubé investice. Ale když jsem učil to pokročilé makro, řekněme, 30 studentů za semestr, pak 20, pak 10, a když to dopadlo tak daleko, že učím jednou za rok asi 10 studentů to pokročilé makro, a z toho tam ještě 3 chodí dobrovolně, buď z jiných fakult, nebo z bakaláře a tak dále. To znamená, nevím, jak je na tom IS, nevím, jestli ti nejtalentovanější utíkají do zahraničí, ale z tohoto pohledu
ta výuka ekonomie degraduje. To je jedna věc. A i ta průměrná kvalita studentů je stále horší a horší, protože já dávám furt stejné testy a vidím, že dopadají ty studenti hůř a hůř. Takže to je jedna věc, to je vysokoškolský. Jestli můžu pokračovat na středoškolský. Ale bych tady nezavíral ten čas. Co se týče středoškolského vzdělání, tak tam je to lepší, tam data máme. Díky tomu projektu ekonomické olympiády. Jsou docela srovnatelná v čase. Máme za Českou republiku a tam se zdá, že ty studenti se postupně zlepšují. Jo? V tom ekonomickém vzdělání a finanční gramotnosti. Takže v tom jsem optimista. Je to i dáno tím, že je stále více a víc nadšených středoškolských učitelů a že ty studenti se o to zajímají. Potom, když máme to finálové kolo v ČNB a těch, potom zejména těch 10 nejlepších, tak to je neskutečné, co ty středoškolští studenti znají. Ty znají leckdy více než moji magisterští studenti na vysoké škole. Za chvilku budeme mít data i z mezinárodního srovnání, to znamená, my uvidíme, jak se to vidí v čase a mezi zeměmi. Tam ještě nevím. Jo? Co se týče rakouské školy, tak jak jezdím na různé konference, tak samozřejmě výjimka je ESHET, European Society for the History of Economic Thought, tam je mnoho vždycky panelů. Dominuje panel na SRAFu, SRAFa má vždycky 3 panely a rakouská škola má panel 1 a vždycky jsme tam 3. Jo. Na druhou stranu, když pak přijedete na ty čistě rakouské kongresy, tak tam je těch lidí hodně a stále více. Studenty to více zajímá, když vypíšu volitelný kurz na rakouskou školu, tak se hlásí stále více a více studentů a ptají se mě, kdy ho zase konečně vypíšu. Na druhou stranu se mi zdá, že i když mohlo být počet rakouských ekonomů relativně malý v 70. letech, tak jejich vliv na ekonomii byl mnohem větší než dnes. Dovolím si tvrdit, trošku možná nevhodně k té knize, co tu prezentujeme, že rakouské škole trošku ujel vlak a její vliv prostě na mainstream a další rozvoj mainstreamu je relativně nízký. Jinými slovy, mainstream má takovou vlastnost, že on absorbuje všecko dobré do sebe a nejspíše to, co se mainstreamu zdálo nejlepší z rakouské školy, už do sebe absorboval. Já tam vidím ale obrovské mezery stále a proto jsem dneska mluvil o teorii úroku, teorii kapitálu a teorii hospodářského cyklu. Tam si myslím, že mainstream ještě může absorbovat velké množství. Jo? Ale z pohledu, když prostě se bavíte s mainstreamovým ekonomem, tak o rakouské škole neví skoro nic a pokud má vyjmenovat contribution rakouské školy z minulosti, tak vám taky řekne skoro nic. To je můj pohled. Já vás určitě nechám k tomu reagovat, jestli chcete. Několik poznámek k tomu, co říkal Pavel. Ono je to možná tím, že ta, řekněme, obecná ekonomická gramotnost, nebo ona se to často měří jako finanční, ale jako, těžko říct, prostě, jak moc se vyznáme v nějakých jako základních ekonomických věcech, tak ta středoškolská nebo ta základní, tak ta pravděpodobně asi roste. A k tomu jsou i data. Já jsem jako účastný nějakých 2 panelů lidí, co to měří. Ani to úplně hloupý měření, prostě dělají se otázky a měří se to v čase, někdy napříč zeměma. A to není úplně špatný, ale protože možná ten zájem o to pokročilou, to je úplně jiná disciplína, jo? Že člověk chce být akademikem a po střední škole dneska studovat ještě dalších 5 let matematiku se málo komu chce. A možná to je problém víc matematiky než ekonomie, jo? Nevím, na to data nemám. A potom ta druhá věc, že to, že rakouská ekonomie nepromluvá do mainstreamu, co se týče vědy, a že už tam tolik těch myšlenek nepřidává. To je pravděpodobně pravda. Nicméně to, co se Rakušákům daří, je, že ovládli internet naprosto nadproporcionálně tomu, co jako znamenají ekonomicky. A jakýkoliv video, podívej se třeba na facebookovou stránku jakýkoliv centrální banky. Máš pod tím prostě jako najednou, má to jednu hvězdičku, 450 hodnocení a je tam 450 lidí, kteří tam jako napíšou něco o Mízesovi. Jo. Třeba úplně mimo, to je jedno, ale jako jak se to Rakušákům povedlo, je fascinující. Pomohl tomu Bitcoin, nepochybně, to je prostě věc, která jako udělala z Rakušáku taky mainstream v těle těch kruzích, ne akademicky, ale dařilo se think tankům. To, co prostě Hayek, kterýmu se dařilo oboje, říkal tehdy, že jo, na Montpellier, říkal, založte think tanky, a pak se to nějak rozjelo, rozvětvilo a dneska konec konců tohle tady vydává think tank. A, tak to se podařilo taky víc než komukoliv jinému. Pořádají se letní školy ve jménu jako Ludwiga von Misese, ale nevidíš jako letní školy ve jménu jako Roberta Solowa. Jo, a jakkoliv je asi ekonomicky významnější v tom mainstreamu. Takže jsou tyhle ty jako věci, které ty Rakušáci obsadili tak jako partizánsky, protože se jim možná nedařilo, nebo navzdory, že se jim nedařilo v tom mainstreamu. Já bych k tomu dal ještě jednu věc, o které vždycky hovoří Peter Betky, a sice jaký ti Rakušané měli vliv na vznik jiných ekonomických škol, že my můžeme tu rakouskou školu zadefinovat tak jako hodně ze široka,
a vlastně si tímhle způsobem tak trochu jakoby přivlastnit Vernona Smitha a ekonomii v laboratoři, protože Smith psal, že největší inspirací pro něj byl Hájek. My můžeme říkat, že vlastně teorie veřejné volby je tak trochu mízesovská, protože když čteme Buchanana, tu jeho první knihu Cost and Choice, tak začíná Mízesem a říká, já beru teď Mízese a aplikuji ho do jiné sféry. A takhle můžeme jakoby pokračovat, že ono to, jako ten vliv rakouských ekonomů je široký, ale ne nutně běží skrze tu jako úzce definovanou nějakou jako mízesovskou, hájekovskou, rakouskou školu. A teď je jenom otázka, jak se k tomu budou stavět ti jako noví, mladí, moderní Rakušané, jestli se jako, jestli rozevřou náruč a začnou říkat, my jsme ti Rakušané a tady jak si děláme výzkum, který je trošku jinde, než je ten tradiční rakouský a ta škola se vlastně může tímhle způsobem nějak jakoby vrátit do toho i ekonomického mainstreamu, protože v mezidobí se etablovaly ty jiné ekonomické školy, které byly rakouskou školou inspirované. Vy jste mi už trochu odpověděli na to, na co jsem se chtěl zeptat dál, ale já jsem se chtěl dál zeptat na tu neinstitucionální nebo méně institucionální výuku ekonomie a její význam pro ekonomické vzdělávání. Možná ne mezi ekonomy, ale naopak mezi neekonomy. A vy už jste trochu zmínili ty sociální sítě a ten internet, ekonomickou olympiádu nebo výuku na středních školách. Konec konců máme tady v publiku i ekonomii jednoduše. Jestli neznáte Twitterový účet, tak určitě sledujte. Já jsem se chtěl zeptat, jaký má tady to význam překlady knížek, letní školy a působení po internetu a takovýhle počiny na ekonomické vzdělávání. A jestli to třeba pomáhá nějak tlačit, když tady máme člena NERVu, veřejnou politiku, když lidi se víc zajímají o tyhle věci obecně. A nevím, u koho začít, tak kdo se o to hlásíte jako první. Pavel se hlásí. Tak já myslím, že ten překlad knih je naprosto stěžejní. Jestli já můžu říct svůj příběh. Tak, já jsem dítě 90. let a prostě Klaus byl premiér a premiér byl Klaus. To bylo jedno a to tež. Jo, to bylo jako dvojjediný. Neexistovalo, že by byl někdo jiný premiérem než Klaus. A pak Klausova vláda padla a to byl konec světa. A přišla, bylo to důsledkem nějaký finanční skandálu, ale byla to ta ekonomická krize. Jo? A mě to začalo hrozně zajímat, ekonomická krize je schopná sesadit Boha z trůnu. A má to tak obrovské důsledky. Jo, a všimněte si, že od roku 98 jsme v podstatě, od roku 97 jsme neměli nikdy v podstatě stabilní vládu, takže už je to kolik? 26 let, tak nějak. 400 let. Tak mě ta ekonomie začala hrozně fascinovat, zejména teorie cyklu a peněz, co jsem později zjistil, co to je. A začal jsem hledat nějaké informace. Jo, a Google snad ani neexistoval, bylo těžké něco najít. Tak jsem šel do první knihovny, co mě napadla postupně, a to byla městská knihovna tady v Praze. A tam bylo, to je obrovská, byl tam jenom velice malý shelf, jo, velice malý úsek ekonomie a všechny knihy, co tam byly, byly přeloženy liberálním institutem. Jo, to znamená, já jsem si chtěl něco přečíst o ekonomii a byl tam tento bias, tak tam byla Svoboda volby od Friedmana, jo, Hayek, Cesta do otroctví. Byl tam Baro, teda v angličtině jeho makro, to jsem otevřel, hned jsem zavřel, jsem vůbec nevěděl, o čem to je. Takže všechno, co jsem se dozvěděl ve svém embryonálním věku o ekonomii, byly překlady liberálního institutu a Mises, Hayek, Friedman a potom Rothbard a tak dále. To znamená, já si myslím, že ty překlady knih jsou zcela klíčové pro ty lidi, kteří jsou začínající. A vím, že tam byl nějaký gap v těch překladech, že jo, časový, že dlouhou dobu se pořádně nic nevydalo. A naštěstí prostě byla velká základna v minulosti. Jo, takže díky liberálnímu institutu a díky tomu malému šelfu v té městské knihovně jsem se vlastně stal ekonomem. Tak vám za to děkuju. Já to mám podobný, já jsem taky si chtěl koupit něco na prázdniny tehdy. Poprvé v životě jsem letěl letadlem do Spojených států, říkal jsem si, jak si koupím nějakou knížku, jak jsem jako zagooglil, vyjel mi liberální institut, teď jako byly tam jména lidí, který jsem v té době ještě neznal, ale věděl jsem, že jsou jako na škole, říkal tak jo, tak jsem si tehdy koupil, já jsem na to šel z Ostra, já jsem si koupil Etiku svobody, tak jsem si hned začal prodávat děti a to mě ponořilo do ekonomie taky, teda jako úplně tou nejostřejší možnou cestou, ale člověka to nakoplo přemýšlet jen nad jako věcma, které mě dřív nenapadly. Tohle to podle mě zásadní bylo a navíc se ještě podařilo, kdybych ten tvůj argument doplnil, něco, co se děje u nás a to tehdy nebylo,
A ten efekt to má stejný, že Jeffrey Tucker tehdy ještě v Misesu, potom ve Fee a v dalších, kdekoliv prošel, tak prostě řekl všechno, co máme a vydáváme a prodáváme, sice fyzicky, tak to budeme dávat zadarmo i digitálně. A co si budeme nalhávat, my, kteří občas vedeme nějaký diplomky, tak studenti nechodí do knihoven a prostě oni to potřebují mít online. A tohle to je krok, který tehdy způsobil, že on tvrdí, a já tomu pevně věřím, že jim to ještě ty prodeje těch fyzických knížek zvedlo, takže na tom nakonec vydělali. A navíc jako ovládli internet oproti tomu mainstreamu, který se bál. A dokonce možná i v zajetí svých vlastních teorií říkal, že kdyby to udělal, tak prostě na to nevydělají a knížky se nevyplatí. A tehdy ty Rakušáci se to nebáli a dneska je to úplně normální a nedokážu si představit, že by jako nějaký rakouský think tank ty knížky nedával zadarmo, když chce šířit myšlenky. To se povedlo. Tak já budu vás mít jinou otázku. Mimochodem tady tu naší knížku toho Steve'a Horvice potom taky najdete na webu studentizasvobodu.cz, takže i ten bude na webu samozřejmě zdarma. A moje asi poslední otázka, protože mám pocit, že všechno ostatní jsme probrali. Probrali jsme i tu relevanci rakouské ekonomie v současnosti, možná ne tolik v akademické sféře, ale rozhodně na facebookových stránkách centrálních bank. Moje otázka teda je, ne na tu její relevanci, ale na to, jaký je ten stav té rakouské ekonomie. Vy jste to už zmínili v těch svých příspěvcích, že je tam nějaká tendence v některých sektorech nějaké dogmatičnosti, možná je tam sklon k nějakému hodně hledění do minulosti, konec konců i ta knížka, kterou tady dneska křtíme, se hodně věnuje tomu historickému vývoji té školy, stejně jako té škole samotné. Jak to vypadá s budoucností rakouské školy na závěr? A teď můžeme asi začít určitě profesorem Šímou. Já jenom než to přeji, já jsem ti neodpověděl na to, jestli vláda poslouchá jako rakouskou ekonomii, když se bavíme o tom, jestli zrušit příspěvek stavebním spořitelnám nebo ne, a nakonec ani tohle se nepodaří. Jo. Takže jako představa o tom, že se bavili o tom, jestli mají nebo nemají existovat centrální banky a v jakém krytí mají být peníze. Myslím, že jsme tomu docela daleko od toho stavebního spoření. Já děkuju Dominikovi, že mi dal možnost se zamyslet, jak bych odpověděl na tu otázku, ale já nepřišel jsem na to. Asi to bylo málo času. My když se podíváme jako na nejúspěšnější lidi v rámci té rakouské školy, tak vidíme, že jsou to ti, kteří jsou schopni se jako rozkročit a vlastně zprostředkovat ekonomická vysvětlení nějakým jiným profesím. Takže třeba David Skarbek napsal několik knih, které vyhrály ceny, co to bylo, jako kriminologická společnost britská, americká, protože vysvětlil fungování, respektive nefungování řádu vlastně ekonomického ve věznicích. A je prostě řada dalších úspěšných knih, které jako nejsou v těch jako v běžných ekonomických škatulkách, ale je to, já myslím, že v tom právě by mohla být síla těch rakouských ekonomů, je to zkrátka ta jejich schopnost vysvětlit jako typicky nějakým jako spíš verbálním způsobem nějaké ekonomické zákonitosti fungování nebo nefungování jako něčeho někde pro právníky, pro politology, pro prostě jiné disciplíny. Což neznamená, že nemůže být jako výborný striktně ekonomický výzkum hospodářského cyklu nebo něco takového. Ale že když se teď díváme na to, co ti lidé, kteří jsou na nějakých těch jako dobrých školách, v dobrých programech ekonomických, co publikují, tak jsou to tyhle ty jako přeshraniční věci směrem k jiným typicky společenským vědám. A třeba jako to je přesně to, kde ta rakouská ekonomie má být. Konec konců, když jako Mises psal tu svoji knihu, tak zvažoval, že ji nazve sociologie, ale ten termín už byl zabraný, že když James Buchanan inspirovaný Misesem přemýšlel, jak nazvat ekonomii jinak lépe, aby to vystihovalo to, o čem je, tak říkal, že by to měla být symbiotika, mělo by to být o soužití jako reálných lidí v reálných společenských institucích. A já myslím, ti Rakušané nikdy za celou dobu jako nestratili tenhle ten vhled, ten,
nikdy se jako nestechnizovali do té míry, aby jako přestali být zajímaví pro ty jiné společenské vědy a tam dnes oni mají ty jako publikační skalpy a díky tomu jsou na těch i ekonomických departmentech. Když se podíváme teda do minulosti, když publikoval Bembaverk, Hayek, Haberler, Machlup a tak dále, tak oni nikdy o sobě netvrdili, že jsou rakouští ekonomové. Oni vytvářeli mainstream, oni byli mainstream. Jednu dobu byli vlastně dominantní tvůrci mainstreamu a byli to ekonomové z Rakouska. Ne, že by to byli rakouští ekonomové, ale byli to ekonomové z Rakouska. Jo? A pak se mi zdá, že tohle zmizelo prostě. Že mainstream šel nějakým směrem, ta rakouská škola jako taková šla nějakým směrem. A co bych si já přál, by bylo právě to, co jsme viděli v těch 20. 30. letech. Jo? To znamená, aby zejména ta teorie peněz, úroku a cyklu a kapitálu toho rakouského duchu se stala mainstreamem. To znamená, aby bylo takové množství tak dobrých ekonomů, kteří tím pádem musí znát perfektně moderní mainstream a perfektně tu rakouskou ekonomii, aby byli schopní ten mainstream opět posouvat. Jo, to znamená, já nevím, kam ta rakouská škola jde, ale řeknu vám, kam bych chtěl, aby šla. Aby se opět integrovala do mainstreamu a stala se mainstreamem na tomto poli. Ale vyžaduje to opravdu geniální ekonomii. Některé talenty tady vidím v publiku, kteří opravdu budou perfektně znát mainstream a perfektně rakouskou ekonomii a budou schopni integrace a posouvání toho směru dál. Přesně jak to bylo od toho Bembaverka přes Haberla, Hayeka, Machlupa a tak dále. Dominiku, ještě něco? Ne? Dobrá tečka. Tak jo, tak já vás ještě poprosím, abyste nám tady zůstali na pódiu, pustíme se do toho křtění a ještě předtím pár poznámek na závěr, než se dáme do samého křtu, nejdřív organizačně, až samotnou dívku pokřtíme, tak najdete potom občerstvení a knížky v předsálí. Jak už říkal Filip na začátku, tak vydání knížky nám sponzorovali naši partneři z Atlas Network a potom z naší mateřské organizace Studentů za svobodu. Oceníme, když nám se upíšete na ty papíry, co tam máme v předsálí. My vás nebudeme nějak agresivně spamovat, ale potřebujeme dokázat, že jsme tady opravdu měli lidi. Takže to moc oceníme, když nám tam necháte nějaké jméno a nějaký e-mail, nemusí být váš. Pokud jste na naší akci náhodou poprvé, tak Studenti za svobodu jsou mezinárodní studentská organizace, která dělá akce, jako je tahle, vzácně. Spíše děláme akce menšího rozsahu nebo akce pro studenty, děláme konference, věnujeme se sem tam nějakého aktivismu a podobným věcem. Určitě se podívejte na náš web studentizasvobodu.cz. I kdybyste třeba ztratili svoji fyzickou kopii té knížky a chtěli se podívat na tu elektronickou nebo chtěli zjistit, co chystáme dál. Z nadcházejících akcích teďkon v Praze 24. května se můžete těšit znovu na Dominika o depopulační bombě, odložený event. Takže víte, první to ještě na tom webu není. Potom z našich partnerských akcí Liberální institut křtí další knížky nebo slaví další knížky a dělá výroční přednášku na narozeniny Adama Smise 7.6. Opět tady. A další akce najdete na našem webu a moc rádi vás tam uvidíme. A v neposlední řadě, protože my tady ty knížky i díky podpoře našich partnerů rozdáváme zdarma a všechny naše akce jsou zdarma, tak moc poprosíme, když nám tam při přebírání té knížky hodíte nějaký příspěvek do kasičky, aby jsme měli, jak tady ty akce dál pořádat. A úplně na závěr, až sníme všechno jídlo a až si všichni vezmete knížky, tak doufáme, že tady s námi ještě chvilku zůstanete. I proto jsme nedělali žádné otázky z publika, protože počítám, že všechny řečníky si ještě můžete odchytit. Máme domluveno s kavárnou dole, že a všechno sníme tady nahoře, takže nám nechají otevřeno déle a že se můžeme přesunout tam na dvůr a dovnitř do kavárny ve dvoře přes dvůr. A to je už doopravdy všechno a pustíme se do toho křtu samotného. Takže já bych poprosil, aby se k nám připojil Martin Pánek jako náš dlouhodobý partner. Poprosil bych, aby se k nám připojili všichni naši přítomní členi, kteří se podílejí na aktivitách Studentů za svobodu. A zejména jde o Filipa Blahu, kterého jste už viděli na začátku, který tady reprezentuje překladatelský kolektiv Studentů za svobodu, který knížku překládal.
Štěpána, který koordinoval tu logistiku té knížky, a úplně ze všech nejvíc Radka Česlara, který byl designér, vydavatel a vlastně strůjce celé tady té akce. Takže bez Radka bychom tady dneska nebyli a proto Radek je taky ten, kdo tu knížku pokřtí. Takže předávám slovo Radkovi. Tak děkuji za slovo. Já už to nebudu moc dlouho zdržovat, vedle už je všechno nachystané, už jsou tam pro vás připravené i výtisky. V Brzku je taky najdete na našem webu v online podobě, kdo byste preferoval nějaké vydání pro čtečku, budou tam ve všech možných online formátech, ať už je to PDF-ko, MOBI nebo EPUB. Některé výtisky taky budeme zasílat povinně do knihoven, najdete je tady v Praze, v Olomouci nebo v Brně. No a tady už se nám pomalu chystá slavnostní přípitek, to vypadá nadějně. My teda dort nemáme, máme sekt. Jsme už všichni připraveni, věřím. Tak já bych brožuře úvodu do rakouské ekonomie od Stevena Horvice popřál mnoho štěstí. Snad se bude i vám líbit, snad vám taky přinese nějaké nové informace, kdo jste třeba o rakouské ekonomii ještě moc neslyšel. Takže přeju hodně štěstí, připijím jí na zdraví. Tak pojďme si pro knihy a pojďte si taky pro nápoje a občerstvení v předsálí a pojďme to oslavit. Pojďme to oslavit.